Ahoj Ani, já moc dobře vím, že tvůj první dojem ze mě nebyl teda bůh ví jaký. Pamatuješ si ještě na naše první setkání? Martinko, ano, pamatuju si na naše první setkání. Já bych teda neřekla, že bylo takové všelijaké, bylo spíš z mé strany takové rozpačité, protože si působila takovým rozdivočelým dojmem. To tak já nevnímám. Přišla žena, která byla nadšená, že se dostala do nového prostředí, kde nikoho nezná, měla v hlavě spoustu plánů, které ale neměla nějak utříděné, nějak srovnané. A teď prostě se s každým chtěla vidět a s každým se chtěla seznamovat, každému chtěla o sobě povídat, co chce a nechce. A prostě na mě to byla taková docela síla. Jo? Takže smrště to jsem si říkala, jo, je zajímavá, jde z ní výborná energie, ale ona potřebuje trošičku polít studenou vodou, sepsat si, co vlastně, proč tady je a co vlastně chce, nějakým způsobem to ujednotit a uvidíme. No. Takže to byl ten můj první dojem. Jsem říkala, je, to je divočina. No a tak co tě teda zaujalo při našem druhém setkání? To už bylo vlastně na doporučení Lady. Co změnil vlastně tvůj názor na mě a potažmo možná i na celý ten projekt Život moderní ženy? Ano, to druhé setkání po nějaké době vlastně pro mě bylo opět příjemné a bylo hezké pozorovat, jak vlastně mezi tím si ušla kus cesty, jak si srovnala ty myšlenky, jak si se propojila s lidmi, kteří i ten tvůj nápad nějakým způsobem učesali nebo mu dali nějaký řád, nějaký směr. A najednou přišla žena, která ví přesně, co chce. A teď hledá lidi, se kterými ten svůj sen může zrealizovat, vdechnout mu život. A to se mně moc líbilo, protože já jednak mám ráda ženy, které ví, co chtějí a dokážou si zatím jít a prosadit svůj sen a zrealizovat ho. Takže bylo to pro mě velmi příjemné a líbí se mi na tobě a líbilo se mi od začátku, že do toho jdeš srdcem, že to není kalkul, že jdeš udělat něco, na čem hodně vytřískáš peněz, ale jdeš tam proto, protože máš spoustu životních zkušeností a chceš se podělit a vidíš kolem sebe ženy, které v podstatě tápou sami v sobě a hledají svou vlastní podstatu a ty máš možnost jim nějakým způsobem ukázat, otevřít dveře, aby mohli vstoupit. Děkuju. Tady za to vděčím Ladě, protože Lada mi rozuměla, mluvila řečí mého kmene a ona mi pomohla vlastně všechny ty mé myšlenky a vize uchopit a dát tomu tvar a díky ní vlastně potom vznikl ten projekt, který konečně tě oslovil a jsem ráda, že s námi spolupracuješ. Jo, já jsem taky ráda a těší mě, že každý, když najdeme toho svého soukmenovce a toho důležitého člověka, se kterým můžeme potom s tou mačetou jít dál a vybojovat si to, co vlastně chceme v tom životě. Je... Jednou jsi mi řekla, že je to pro tebe výzva psát pro nás vlastně blogové články, že si je konečně budeš moct umísťovat i na svůj web, že tě to takto donutí něco zajímavého pro ženy psát. No, tak psaní blogu je pro mě skutečně obrovská výzva. Já se přiznám k tomu, že já v podstatě psaní nemám vůbec ráda. Už když jsem byla malá, tak mě slohová cvičení psala moje maminka, protože prostě to pro mě byl nepřekonatelný problém. Tak proto si plná pohybu. Já se ráda vyjadřuju tělem a tím pohybem, kterému se věnuju. Nicméně mám dostatek zkušeností a hodně témat, protože tím, že denně se potkávám s těma ženama a vnímám jejich potřeby a přání, takže ráda to sdělím, ale je to pro mě opravdu velká výzva, takže já ji prostě přijímám, chodí to kolem mě už dlouho a zřejmě přišel čas se tomu postavit tváří v tvář a začít zapracovat tady na té mé slabině. Třeba se v tom najdu. Stránku, třeba se v tom věří, najdu. Jo. Jany, a co všechno chceš se svým fit studiem ještě dosáhnout? Jaké máš cíle a mety? Co já hodně vnímám, bylo to mým snem, je to mým snem a pracuji v tom dál a myslím si, že se nám to dobře daří s kolegyněmi, tak k nám chodí dvě takové skupiny žen, jedny, které chtějí vyložení po té fyzické stránce, že buď mají zdravotní problémy, nebo prostě chtějí tu kondici a chtějí hodně na sobě zapracovat na tom těle. A tam já nevnímám takové to body and mind, to znamená tělo a mysl. Uhum. Takže tam tím, že nám ukazujeme, že to tělo je propojené s tou myslí a že ne vždy jde primárně jen o to tělo a že je potřeba se na chvíli zastavit, začít pracovat zevnitř. Spojené nádoby.
uvědomovat si některé věci a že někdy jenom ten výkon a to udělat x opakování není vždy to nejlepší, ale někdy stačí jenom zastavit a zůstat dýchat a vnímat, co se v tom těle v tu chvíli odehrává. Takže to je ta jedna skupina. A potom je ta druhá skupina, a to jsou zase ženy, které už mají takovou tu svou mateřskou roli trošičku za sebou, to znamená, děti vylétly z hnízda, oni na sebe neměli čas, nevěnovali se, nemají moc velké sebevědomí, protože buď jim někdo kdysi řekl, hele, ty u toho pohybu vypadáš nemožně, nebo vůbec jako se nehybej, a nebo se i cítí tak, nebo trošku přibrali. Prostě neměli na sebe čas, moc si nevěří a najednou zůstalo vákuum a oni se rozhodli, že teda přišel čas věnovat se sobě. A oni potřebují velmi podpořit, takže jim ani primárně teď nejde o to získat tu kondici na té fyzické úrovni, ale získat zpátky sami sebe a to sebevědomí. A my se snažíme jim prostřednictvím toho pohybu obnovit tu radost z pohybu, ze svého těla, mít to tělo rády a být ve společenství dalších žen, které je v tom podporují. To je tak krásně, jak jsi to řekla, protože přesně tak, ono to není o vysportovaném těle, ono to není na krásně vymalované tváři. Pokud ty ženy nepochopí, že to vychází zevnitř a dokud se nezačnou mít rády, tak všechno tohle to bude jenom taková trošku třešnička na dortu. Ta práce, jak jsi řekla, je někde úplně jinde a to se mi moc líbí, Ani. Je to přesně tak a oni si ty ženy neuvědomí, že máme být velmi vděčné za to tělo, které nás nosí, že ty nohy nám slouží, paže nám slouží, že v podstatě, kdyby se to tělo na nás naštvalo, protože o něm škaredě smýšlíme a mluvíme o sobě nehezky, ano. Velmi bychom se divili. Že? Tak to se těším, že ty ženy budeš učit teda ve svých článcích.